že si odnášame bod. Spokojný som definitívnou činnosťou nášho mužstva, pretože sme supera nepustili prakticky do nejakej vážnejšej golovej šance. Preto sme boli nebezpeční, škoda, že sme niektoré veci v tej predfinálnej fáze nevyriešili lepšie a nedotiahli ešte do nejakej väčšej šanci. Bol spokojný. Naši mladí chalani vlastne takýmito zápasmi rastú a takýmito zápasmi sa učia, takže pre naše mladé mužstvo je to dobrá škola a také povzbudené ďalšej roboty. Ďakujem. Ja bych tomu jenom dodal to, že nám chybí útočná síla, prostě ti naši útočníci nesplnili to, co mají. Takže my si potom nevytváříme vlastně tu převahu, jako bychom si měli vytvářet. Musíme se soustředit potom na to nedostat góla a po nějaké chybě vlastně a nevím, jestli byl, protože ten skluz byl daleko z té vzdálenosti, co jsem byl před 16 metrem, takže já bych si chtěl na to podívat, takže samozřejmě no. Je to škoda, no. Už jsme